Come in. Non è così. Garnizzi tu da loro, boh. Vieni tu da loro. Vieni tu da loro. Già è titolare, ma sto volendo. No. Sato per chi duro, sato per chi capo. Sato per chi è mosso. Sato. Slovenského salonku se budeme moci podívat do toho druhého nejcennějšího, z hlediska historie i hned po hradní chaty, kde jsme začínali do zelené komnaty. Kdybychom prostě, co se na tom zná, to vyšrát a od toho slovo. Srečák. Tak já vám potom ještě jednu, já vám mám. Já. Ne. Říkalo se tomu, Výstřelnice.